My jsme před malinkou chvilkou dorazili na Dreamhack do Enkepingu a ten tedy tu vchod do hlavní haly můžete vidět kousek za mnou. Jak můžete vidět, já už mám na ruce pásek, kluci a zbytek naší výpravy stále že čekají několika hodinovou frontu uvnitř haly. Stál jsem a čekal s nimi, ale procházel tam jeden admin a nechápu jak, tedy jako už jsem na to většinou zvyklý, ale všiml si mě, říkal, popadně kolem ramen, odbyl mě na registračky, přiběhli jsme pár desítek, nevím, možná stovek lidí, dal mi pásku a já teďka tady jsem vysmátej a můžu jenom počkat, až kluci vystojí frontu. Půjdeme vyložit auto, respektive kluci půjdou vyložit auto, já jim přitom budu veselé fandit, protože jako řidič se samozřejmě nesmím na takových akcích moc namáhat. A vyložíme tady věci, zabereme místa v BIOSu, doufám, že budou pěkná. A zhruba za 2 hodinky čeká první zápas Mannyho, který bude hrát z našich hráčů jako první. Následně bude pokračovat Niken, Devil i Hartner. Takže doufejme, že se našim klukům bude dařit co nejvíce, zvláště pak Mannymu a Devilovi, kteří mají, dá se říci, nejhratelnější skupiny z naší výpravy. A uvidíme tedy, jak akce bude probíhat dál, takže ode mě zatím všechno a my vyrážíme dovnitř na Dreamhack.